Takže já bych rád zahájil naší konferenci, konferenci na téma integrace, imigrace a sociální soudržnost v Evropě. Tuto konferenci pořádáme ve spolupráci s velvyslanectvím Francouzské republiky v České republice, velvyslanectvím Nizozemského království v České republice, zastoupením Evropské komise a nadací Konrad Adenauer Stiftung. Mediálním partnerem konference je zpravodajský portál euraktiv.cz. Za laskavou spolupráci také děkujeme Katedře sociální geografie a regionálního rozvoje Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze a taktéž i Matematicko-fyzikální fakultě, v jejíž krásných prostorách se teď nacházíme. Na úvod mi dovolte, abych krátce přiblížil důvody, které nás vedly k uspořádání této konference a také bych rád nastínil tematickou návaznost jednotlivých panelů. Evropská unie a v rámci ní i Česká republika se v současné době potýká s celou řadou problémů a výzev, které jsou však nejčastěji spojovány s finanční, fiskální či institucionální krizí v Evropě. A tak by se mohlo zdát, že problematika integrace imigrantů není momentálně příliš aktuální a je spíše ve stínu naléhavějších výzev. My se však domníváme, že problémy spojené s integrací přistěhovalců byly velmi naléhavé již před obdobím finanční krize a současné hospodářské, sociální a v důsledku i politické napětí vede k tomu, že komplexní a zodpovědná řešení sociální soudržnosti v Evropě budou ještě naléhavější než dříve. To, že jsme se volbou a uchopením tématu přiblížili zájmu vás, odborné veřejnosti, svědčí i vysoký zájem o tuto konferenci, který jsme nečekali a kterého si velmi vážíme. Po úvodním panelu, který by měl problematiku integrace přistěhovalců zasadit do širšího kontextu současných výzev v Evropě, budou následovat tři odborné panely. První by měl popsat situaci, ve které se nacházíme, prostřednictvím pojmenování současných demografických a imigračních trendů v České republice a v Evropě v globálním kontextu. Druhý panel by měl rozebrat různé aspekty problémů, které v souvislosti s integrací přistěhovalců se stále objevují a my je zatím nedokážeme uspokojivě řešit. Konečně třetí a závěrečný panel se soustředí na kritickou analýzu stávajících integračních modelů v Evropě a pokusí se také naznačit, jaká opatření by mohla integraci přistěhovalců zefektivnit. Věřím, že jak příspěvky panelistů, tak i dalších účastníků poslouží jako užitečné podněty k odborné i politické diskuzi o této problematice v naší zemi. Na závěr bych rád poděkoval všem panelistům, kteří přijali pozvání na tuto konferenci a spolu s vámi v publiku naplní náš konferenční program jistě zajímavým a podnětným obsahem. Úplně na závěr bych ještě jednou rád poděkoval všem partnerům konference, bez jejich podpory bychom tuto konferenci nemohli uspořádat. Nyní bych rád předal slovo. Now I would like to turn the floor to Mr. Ambassador of the French Republic in the Czech Republic, who will give his introductory speech in French. Mr. Ambassador, the floor is yours. Très bien. Merci beaucoup. Bonjour à vous tous. Je suis extrêmement heureux d'ouvrir cette conférence avec les représentants des organismes qui ont été à l'origine de cette initiative, avec le représentant du ministère de l'Intérieur, une nouvelle fois de travailler avec votre association. Je crois que c'est une responsabilité très importante quand on est ambassadeur d'un État membre dans l'Union européenne, de pas uniquement parler des sujets classiques
l'Union européenne, la gouvernance économique européenne, l'OTAN, d'autres questions diplomatiques habituelles, mais aussi d'expliquer les réalités du pays d'où on vient, car je suis frappé de voir combien, étant maintenant en République tchèque depuis un peu plus de 2 ans, j'ai de nombreuses questions sur ce qui se passe en France, sur les questions d'immigration, d'intégration, sur l'islam en France aussi, pour entrer dans le vif du sujet. Et donc à chaque fois, je suis frappé à la fois par les perceptions partielles des problèmes, mais aussi l'écho que ces questions peuvent avoir, parce que nous sommes tous confrontés aux mêmes défis, même si les réalités sont très différentes selon les pays. Et donc, un exercice comme celui-là est vraiment très important, en réunissant non seulement des gens qui viennent de pays différents, et je salue en particulier mes compatriotes qui sont venus de France, le maire adjoint de Saint-Denis, M. Langlade, et le professeur Laperroni. Je remercie aussi Pavel Sitek de l'Université de Pilsen, qui a fait l'effort d'être parmi nous et connaît bien mon pays. Mais c'est aussi intéressant parce que nous avons des représentants des administrations, quelques diplomates, des universitaires, des gens qui ont l'expérience du terrain, et donc ça permet de confronter les points de vue. Alors, je voudrais faire, avant d'entrer dans la substance maintenant, trois petites remarques d'évidence, mais je crois qu'il est bon quand même de les rappeler. Premièrement, ces thèmes, l'immigration, l'intégration, la cohésion sociale, sont très importants et sensibles en cette période de crise économique. La situation économique dans les pays d'origine comme dans les pays d'accueil détermine très largement la quantité et la qualité des phénomènes migratoires. L'immigration pose ensuite un défi aux politiques d'intégration et de cohésion sociale. Et je rappelle d'ailleurs au passage qu'il est très important, quand on discute de ces questions, de bien distinguer ce qui est immigration légale de ce qui est immigration illégale, la confusion étant trop souvent faite. Deuxième remarque tout aussi évidente, la crise économique fragilise les populations les plus vulnérables, qui sont souvent des populations d'origine étrangère. Elle peut encourager des phénomènes de discrimination, de précarisation de l'emploi, remettre en cause des modèles d'intégration. Enfin, il y a la mondialisation, en quelque sorte en toile de fond, qui produit de multiples effets. Par exemple, je crois qu'aujourd'hui, il faut, avec la facilité que l'on a à circuler, quand on voit la mobilité des populations, je crois qu'il faut avoir un autre regard, une autre appréciation de ce qu'est aujourd'hui l'immigration. On voit très bien, en particulier en Europe, des phénomènes d'aller-retour des populations qui conduisent à jeter un regard totalement différent aujourd'hui sur ce phénomène, différent de celui qu'il était il y a une vingtaine d'années. Et puis, bien évidemment, en parlant de mondialisation, je n'esquive pas les débats sur ce que l'on appelle, mais je n'aime pas du tout le mot, mais j'en ai pas de meilleur, la dimension identitaire du débat. En d'autres termes, qu'est-ce que ça veut dire, cette mondialisation qui finalement donne le vertige à nos concitoyens. C'est tout le débat sur le multiculturalisme. On en parlera, j'imagine. Le sujet n'est pas tabou à mes yeux. Il faut en parler. Mais ce sujet dérive très facilement vers des eaux troubles. Et je constate qu'aucun pays n'est malheureusement épargné. Et aucun pays n'a de leçons à donner aux autres en ce domaine. Alors, quelques remarques introductives, en fait, deux séries de remarques introductives. Les premières sur la France, vous donnez quelques indications, mais beaucoup de gens ici en parleront très bien. Et puis, deuxièmement, sur la dimension européenne du problème. Alors, sur la France, selon les données de l'INSEE, notre organisme statistique, il y a près de 5 millions d'immigrés résidant sur le territoire métropolitain, soit environ 8% de la population. Et par immigrés, il faut entendre des personnes qui sont nées étrangères à l'étranger et qui résident en France. Et parmi ces immigrés, on compte 3,6 millions d'étrangers. Quant au nombre de Français dont au moins un parent est né à l'étranger, il s'élève à 14 millions, ce qui est considérable, soit un quart de la population. Tout ça pour dire que la France est véritablement un pays qui puise aussi sa population tout partout dans le monde, et qui,
qui a réussi justement à travers différentes vagues d'intégration à faire ce qu'est la France aujourd'hui. Et toute la question est de savoir si maintenant nous en serons encore capables. La France délivre aussi près de 200 000 titres de séjour et accorde l'asile à 40 000 réfugiés chaque année. Deuxièmement, je voudrais souligner que nous, Français, nous aimons beaucoup les modèles, la notion de modèle. Pas la notion de modèle au sens exemple, parce que je crois qu'il faut éviter de donner des leçons au monde, mais modèle au sens de maquette sociale, d'une construction très élaborée. Et c'est pour ça que quand on traite de ces questions, nous parlons beaucoup de modèle républicain, le modèle d'intégration républicain d'intégration, c'est-à-dire l'intégration n'est pas l'assimilation, l'insertion, mais la participation de tous, et non seulement des Français de l'immigration, à un espace public de la communauté nationale. L'approche française, c'est en quelque sorte, je ne veux pas remonter très en arrière dans l'histoire, mais à la notion de vouloir vivre ensemble, qui est une notion fondamentale par opposition à d'autres approches en termes de droit du sang, la volonté de faire partie de la communauté nationale et la volonté de donner tous les droits aux individus et de donner aucun droit à des communautés particulières, d'où le refus du communautarisme qui est un système chez nous qui est abhorré, même si en principe il donne lieu à beaucoup de débats. Là, je vous présente le débat tel qu'il s'expose de manière théorique. Et bien évidemment, ce modèle s'appuyait sur des grandes institutions intégratrices, s'appuie toujours sur, comme par exemple, l'école, moins l'armée maintenant. Mais c'est un point qui est très, très important. Mais simplement, aujourd'hui, ce modèle est à l'épreuve. Ce modèle est mis en cause. On voit les inégalités en matière d'emploi, qui sont beaucoup plus élevés, le chômage étant beaucoup plus élevé chez les populations d'origine étrangère, les questions d'échecs scolaires, il y a beaucoup de travaux qui ont été faits en France sur ce sujet, qui donnent lieu aussi à des controverses, les phénomènes de discrimination, les phénomènes de communautarisation. Et j'observe au passage, je tiens à le souligner, vous trouverez peut-être que c'est une approche très française, mais je crois qu'il faut se garder d'avoir une lecture trop religieuse. Je le dis parce que j'ai beaucoup de débats ici avec des amis tchèques. Il faut se garder d'avoir une lecture trop religieuse de certains phénomènes. Ce qui ne veut pas dire que je nie pas que certaines communautés de culture musulmane se réfugient dans une pratique religieuse pour telle ou telle raison. Mais je crois qu'il y a beaucoup de phénomènes qui sont considérés comme des phénomènes à dominante religieuse, qui n'en sont pas, qui sont des phénomènes liés à des facteurs sociaux. Je me souviens en particulier, j'avais étudié ce cas-là, qu'il y a eu des troubles, des émeutes dans nos banlieues à l'automne 2005, et on voyait dans certaines presses aux États-Unis ou ailleurs « Islam riots in France ». Ce n'était pas des émeutes islamistes ou islamiques, je ne sais pas comment il faut dire, mais simplement, il y avait un certain nombre de problèmes sociaux qui étaient très graves, et donc c'était la réalité. J'observe d'ailleurs que les autres pays qui eux-mêmes ont des modèles différents du nôtre, je pense aux Britanniques et je pense aussi à l'Allemagne, même s'il y a parfois des convergences, eux-mêmes ont des modèles qui sont très largement mis à l'épreuve. Et je crois que c'est aussi une réalité à prendre en compte, et ce serait intéressant d'avoir ce débat entre nous. Ensuite, je voudrais dire qu'il y a une politique d'intégration qui est définie en France à partir de 5 piliers, les politiques d'accueil, la question de la compensation des inégalités, la lutte contre la discrimination et pour la diversité, l'incitation à la participation de la vie de la cité, l'accès à la citoyenneté qui débouche sur l'accession à la nationalité française. Deuxième série de remarques sur la dimension européenne. Tout d'abord, je crois qu'il faut le rappeler, l'Europe est vraiment devenue le premier continent d'immigration devant les États-Unis et le Canada. Et on considère qu'il y a environ 5,5% de la population locale, totale,
et qui est étrangère. Donc c'est un point qui était tout à fait important. La question, me semble-t-il, absolument déterminante est de trouver aujourd'hui la bonne articulation entre le niveau d'intervention européen, communautaire, et le niveau d'intervention nationale. Je crois que c'est une question absolument fondamentale, parce que d'un côté, on sait très bien que ces questions doivent être traitées au plan européen. Et je rappellerai brièvement que beaucoup de choses ont déjà été faites, d'abord dans un cadre intergouvernemental, dans le cadre de Schengen, la Convention de Dublin, puis ensuite les grandes dates sont Amsterdam avec l'approche communautaire, puis ensuite le Conseil européen de Tampere, sous présidence finlandaise, qui avait mis en place un programme de travail, et puis d'autres initiatives, comme en particulier le pacte européen sur l'immigration sous présidence française de l'Union européenne en 2008. Et donc aujourd'hui, vous avez le traité de Lisbonne qui soumet la politique de l'immigration légale au droit commun, la procédure communautaire législative, c'est-à-dire la formule de la codécision. Mais en même temps, on voit bien que la question de l'intégration relève des États membres. Et là, on touche à des questions qui sont extrêmement importantes, c'est-à-dire à la fois, bien sûr, le substrat, tous les paramètres culturels, là, par exemple les notions d'acquisition de l'identité qui sont des prérogatives nationales et qui doivent bien évidemment le rester. Les questions aussi de politique sociale qui, à bien des égards aujourd'hui, sont d'abord du ressort des États membres, et même, je dirais, j'irais même plus loin, il y a très souvent une double subsidiarité, c'est-à-dire que c'est non seulement du ressort des États membres, mais c'est souvent du ressort des collectivités locales, des régions et des communes. Donc voilà quelques éléments juste de cadrage. Je suis donc très impatient de vous écouter. Je crois que c'est une initiative qui arrive vraiment à un très bon moment. Alors, je nous appelle, bien sûr, à une discussion libre, à une discussion sans tabou, à aussi une discussion sans émotion. Je sais que c'est difficile sur un sujet comme celui-là, mais précisément, une initiative comme celle-là a pour objet d'essayer de bien recadrer les choses à partir d'analyses, de faits, de chiffres, et je ne doute pas que cette journée de travail sera très intéressante pour nous tous. Voilà, je vous remercie de votre attention. Velice děkuji, pane velvyslanče, za vaše úvodní slovo. A nyní bych rád předal slovo a zároveň mezi námi i přivítal pana Tomáše Hajšmana, který je ředitelem odboru azylové a imigrační politiky Ministerstva vnitra České republiky. Pane řediteli, požádali vás o vaše úvodní slovo. Pane předsedající, já děkuji velmi upřímně a řekněme z celého srdce za pozvání k této příležitosti. Konečně musím říct, že po projítí si agendy a tématu a vámi pořádané dnešní konference musím konstatovat, že je to poměrně velmi povzbudivé téma pro další diskuse a berme to i jako jeden z chodníčků, které mohou pomoci rýsovat, řekněme, budoucnost i této země. Já, když jsem přemýšlel o tom, o čem tady dnes mluvit, tak jsem měl na výběr z několika věcí. Vyšel jsem nakonec z toho, že ideální bude v této fázi vás nejen pozdravit, což už jsem učinil, ale do jisté míry uvést i některá fakta, v kterých se rámcově pohybujeme a možná do jisté míry zarámují ty vaše odpolední diskuze, z kterých se podotýkám velmi nerad, ale musím omluvit. A předpokládal jsem, že to možná bude více, než tu hlouběji filozofovat o některých otázkách a možná více či méně polemických. A tak jsem se rozhodl, protože půjdu cestou
zveřejnění některých fakt, z nichž některá jsou všeobecně známá, jiná jsou méně známá, jiná jsou neznámá. Podotýkám, že se pohybuji v oblasti imigrace a integrace. A já jsem měl ještě jednu, a budu upřímný, jedno řešení, které navazovalo na jméno pořádající organizace a které se tak vázalo na evropské hodnoty. A když jsem tak trochu přemýšlel o tom, co se tak v posledním roce v oblasti imigrace, integrace v Evropě mimo jiné stalo, tak jsem si vzhledem k posledním událostem, a každý pravděpodobně tuší, o čem mluvím, mohl taky říct, že budu mlčet do té doby, dokud někteří jiní mluvit nepřestanou. Ale to jsem nakonec opustil a od tohoto jinota jsem odstoupil a tak se pustím do těch faktů. Takže několik základních faktů k situaci v České republice z hlediska imigrace. K 30.11. roku 2011 bylo evidováno na území České republiky podle Českého statistického úřadu 406 211 legálně pobývajících cizinců. A to, že mluvíme o slově evidováno, je docela důležité, může jich být ve skutečnosti více, to jsou ti neevidovaní, anebo také méně, to jsou ti, kteří byť jsou evidováni, na území České republiky nejsou. O tom, kolik jich ve skutečnosti, je to otázka spekulativní. Za druhé, od roku 89, tedy za pouhých 22 let existence svobodného Československa a poté České republiky, vzrostl počet cizinců na území České republiky 13krát. Od roku 2000, tedy za posledních 11 let, stoupl počet cizinců na území České republiky dvojnásobně. Česká republika má v současné době na svém území více cizinců než sousední Polsko a Slovensko a také Maďarsko dohromady. Za třetí, cizinci dnes tvoří zhruba 4% obyvatel České republiky. Za čtvrté, přibližně 2/3 z těchto cizinců jsou cizinci ze třetích zemí, přičemž mezi největší skupiny patří národnosti nebo státní příslušnosti ležící na východní ose směřující z českého území, ať už to jsou Ukrajinci, Vietnamci či Rusové. Za páté, počet cizinců v České republice v posledních 2 letech v souvislosti pravděpodobně s ekonomickou situací a ekonomickou krizí mírně klesá. Co však stoupá, je jejich zájem o trvalý pobyt. Cizinci se v České republice usidlují, budiž to další z těch tezí, a dnes přes 47% z toho počtu, které jsem na začátku uvedl, jsou ti, kteří mají v České republice trvalý pobyt, který jim otevírá takřka stejně širokou škálu možností jako občanům České republiky. Shrneme-li těchto 5 základních faktů, můžeme dospět k poměrně jednoznačným závěrům, které se váží na imigrační politiku České republiky, její průběh, dynamiku i charakteristiku. To nechám na vás v dalších diskuzích. A tyto závěry v kontextu národním i komunitárním nemusí konečně znít ani pesimisticky, ani nesebevědomně. Pro nás, tedy pro ministerstvo vnitra a doufám také pro celou vládu, z nich vyplývá, že Česká republika se v kontextu svého porevolučního ekonomického a společenského vývoje stala, a podotýkám s důrazem na každé z těch jednotlivých slov, mladou, imigračně dynamickou evropskou zemí. A zpět k faktům, tentokrát v kontextu integrace. Tu za prvé. První kroky v oblasti integrace cizinců zahájila Česká republika na konci 90. let, tedy ještě před vstupem do Evropské unie, a jako v celku logickém propojení faktu imigrace a jejího společenského a ekonomického kontextu. Za druhé, prvotní rámec krystalizující se státní politiky integrace byl do vstupu České republiky do Evropské unie postaven na principech a zásadách Rady Evropy a jejich snah o sociální kohezi. V této souvislosti je možné podotknout, že těmi jakýmisi vzory či modely, z kterých ta politika krystalizovala, byla kombinace modelu britského, francouzského a německého. Za třetí, první státní koncepci integrace cizinců schválila vláda České republiky v roce 2000, tedy před 11 lety.
Tento dokument byl od té doby dvakrát, v roce 2006 a v roce 2011, zásadně aktualizován. Vždy s ohledem na konkrétní vývoj společnosti. Každoročně se problematikou integrace cizinců vláda České republiky zabývá a případně rektifikuje základní osy státní politiky v souvislosti s aktuálním vývojem v České republice, ale také v Evropě. Za čtvrté. Základní filozofií současné státní politiky integrace je, že politika integrace je komplementární součástí politiky legální migrace. Poměrně docela důležitá teze. Tou druhou tezí, řekněme filozofickou, je, že úspěšná integrace je podmínkou prospěšnosti a efektivity migrace jako celku. A třetí tezí je, že cílem integrace je oboustranně přínosné soužití imigrantů a majoritní společnosti. Základními principy koncepce státní politiky jsou efektivita integračních opatření i vynaložených finančních prostředků, diverzifikace integračních opatření podle doby a účelu pobytu a reflexe konkrétních potřeb cizinců a také jasných a uchopitelných výsledků všech integračních aktivit. Základními osami politiky integrace jsou nabídka integračních opatření, která jsou odstupňována podle doby a účelu pobytu, a to na opatření předmigrační, na opatření, kterým říkáme uvítací, a na takzvané integrační kurzy, orientace ve společnosti pro ty z cizinců, kteří dlouhodobě pobývají na území České republiky. Vedle této nabídky je pak důležitá implementace integrační politiky na úrovni samospráv. Jedna z podstatných os státní politiky, a to na úrovni regionální a na úrovni lokální. Poměrně jednoduchá filozofie tu je zakotvena v prosté tezi, že pokud samospráva nebude chtít participovat na integrační politice v rámci své působnosti, pak je jakákoliv státní intervence zcela zbytečná. A poslední z os je pak posílení informovanosti cizinců. Poslední co do důležitosti. A to je důležitý zmínit specializovaný imigrační portál Ministerstva vnitra, informační publikace pro cizince v 8 jazykových mutacích, či asistenci na pracovištích odboru azylová migrační politiky, či kulturních mediátorů a také street work v prostředí cizinců. A poslední z o něch zmiňovaných základních os je pak soustředění či zaměření se na druhou generaci imigrantů. Vrátíme se k základním faktům a pod bodem 5 tu mám tezi, která zní. Integrace cizinců se stala součástí koaličních jednání před vznikem současné vlády a jedním z bodů jejího programového prohlášení. A tyto dvě skutečnosti se poprvé tímto způsobem zapsaly v celé historii porevolučního vývoje České republiky do, řekněme, politické dimenze významu integrační politiky. Za šesté, státní politika integrace cizinců je od svého počátku financována ze státního rozpočtu, od poloviny první dekády tohoto tisíciletí také z evropských komunitárních a také strukturálních fondů. Pro konkrétnější představu tohleto znamená, že finanční částka investovaná do integrace cizinců ze státních zdrojů a zdrojů Evropské unie přesáhla 120 milionů korun v loňském roce a v letošním roce dosáhne hladiny kolem 100 milionů korun. Nadto se čerpají prostředky z Evropského sociálního fondu v rozsahu zhruba 100 milionů korun. Jsou to poměrně bohaté finanční zdroje. Sedmý bod. Přehled některých hlavních praktických výsledků investic do státní politiky z posledních let. Tedy jakási rekapitulace toho, čeho jsme již dosáhli a na čem budeme, doufám, dalším stavět. 10 ze 14 krajů České republiky je dnes pokryto mnohostrannou činností regionálních specializovaných center na podporu integrace cizinců. A doufám, že brzy začne působit stejné centrum i na území hlavního města. Města nebo jejich městské části realizují emergentní projekty zaměřená na integraci cizinců a vztahy mezi imigranty a majoritní společností v lokalitách s vyšším napětím.
vznikly 3 řady všeobjímající informační publikace pro cizince v České republice a byla vydána celá řada dalších publikací. Byl spuštěn již zmiňovaný imigrační portál a řadu let jsou dostupné stránky zaměřené na integraci cizinců provozované Ministerstvem práce a sociálních věcí ve spolupráci s Ministerstvem vnitra. Již 3. rokem pokračuje projekt zaměřený na indikátory, jakési dohlížitele nebo měřítka úspěšnosti integrace cizinců v České republice. A naposledy byla podpořena dlouhá řada projektů, řekněme nestátních, nejen neziskových, ale také neziskových organizací, které jsou příjemcem většiny ze zmíněných finančních zdrojů. Shrneme-li těchto několik základních faktů, pak můžeme konstatovat, že za prvé, členské země, které se dnes účastní této konference, byly a jsou pro nás velkým zdrojem inspirace. A to nejen v oblasti integrace. Jsou však také zdrojem varování o tom, že problémy vyplývající z imigrace či nízké míry integrace není možné dlouhodobě přehlížet, anebo jen čekat, zda se samovolně vyřeší. Za druhé, díky dynamice imigračního a integračního procesu v rámci České republiky i Evropské unie si my i ostatní musíme uvědomit, že na aktivní politiku integrace cizinců nelze rezignovat, ani se uspokojit z minulých praxí. Nové skutečnosti průběžně přinášejí nové výzvy a mezi jiným také hledání nových efektivních nástrojů a konceptů, a to konceptů nikoli reaktivních nebo reagujících na bezprostřední politické či společenské okolnosti, ale v klidu promyšlených a dlouhodobě koncipovaných. Za třetí, zkušenost praví, že mnohé problémy je třeba a také možné řešit ještě dříve, než nastanou. Na naší straně je dosud jedna velká výhoda. My snad máme ještě čas podniknout potřebné kroky. Nicméně i nám se tento čas poměrně rychle krátí. Za čtvrté a naposledy. Máme, myslím, za sebou řadu let možná i dobré práce, ale i draze vykoupených omylů. Česká republika se necítí vedle zemí s dlouhodobou imigrační historií jako druhořadý hráč, ale jako sebevědomý partner na poli, kde každý hledá nejlepší řešení v rámci něčeho, co není pouhým matematickým modelem, ale složitou prací s lidskými bytostmi, které na jedné straně jsou a na druhé straně přicházejí se svými sny, zvyky, hodnotami a tužbami. Proto se Česká republika aktivně zapojuje do spolupráce v oblasti integrace v rámci EU. A závěrem. Naším největším problémem dnes není, zda se to v imigrační a zejména integrační politice dělá dost, či zda není málo prostředků. Nejpalčivěji nás nestrápí otázka, zda to, co děláme, se dělá dostatečně ekonomicky a zejména sociálně efektivně. Problémem je i to, že toho velmi málo víme o samotném pohledu cizinců na integraci cizinců v České republice. A co je velmi znepokojující, je skutečnost, že existuje také relativně malý dosah integračních opatření do některých, zejména do těch uzavřenějších komunit cizinců. My si již zhruba víme, kam se v české integrační politice v nejbližším období vydáme. Jen na okraj tu chci avizovat, že půjdeme cestou posílení jazykových schopností nově příchozích i těch, kteří jsou na území, ale také jejich hlubším uvedením do reálí české současnosti. Nicméně cílů stává stále stejný. Jen sebevědomý občan a sebevědomý cizinec, kteří jsou schopni reflektovat svoje práva a svoje povinnosti, se mohou plně účastnit sociálního zázraku, jakým úspěšná integrace může být. Děkuji za pozornost.